protože mi trochu blbne řazení, tak jsem se rozhodl, že si u Paula vyměním řadicí páku. Nemohl jsem nic sehnat, tak vyzkouším, jestli to náhodou nepůjde dřevorubeckou lopatkou malou. Už jsem s ní dlouho nedělal, tak aby měla ještě nějaký jiný využití. Nevím, no. Tím to funguje. A jedem do práce. Thank you.
Tak jo, mějte se hezky a hlavně si užijte první duben.